rozšířená zábava v České republice. Já bych se dovolil na úvod vám to zkusit přiblížit. Nejsem lingvista, tak se pokusím svými slovy přiblížit, co vlastně je profesionální wrestling. A co byste od něj měl očekávat, co byste měl očekávat od celého show. Wrestling je takový, necharakterizovat jedním slovem, které je naše konstrukce. A to je show. Abych to trošku rozvinul, tak je to sportovní show z prvky zápasu a divadla. Stejně tak jako divadla, nebo ve sportovním seriálu, ve sportovním filmu, tak všem je nám jasný, že ten výsledek je tam předem domluvený, že se jede podle nějakého scénáře. Takže wrestlery by měly být stejně dobří zápasníci a atleti, jako jsou herci. Průběh toho zápasu by měl vyprávět příběh a divák by měl vtáhnout vidět. Wrestling jako takový není čistě o tom, aby se ring ukázalo, kde je silnější, kde je lepší, ale aby se v první řadě pomohli diváci. Tak, já bych vám zkusil představit VCL. VCL Wrestling funguje již 5 let. Na začátku všechny vystoupení, které VCL pořádala, tak byly většinou jako doplňkový program na hudební festivaly, jako Tokářský svazek a tak dále. Od loňského roku pořádáme vlastní show, domů máme tady v Praze. A to je na Žižkově, takové kulturová kolonice, kde pořádáme pravidelné akce. Každý rok v září máme jednu největší akci, nazvanou Mega Show, a to se koná na PSP, která má péči ta teďka, 16.9. Perfektní. Tak já jenom k historii Megashow, jelikož Megashow, co se týče toho, že pořádáme vlastně těch prstevních akcí několik za rok, tak Megashow je ta největší akce. První tři ročníky se pořadily na Měnicku ve Všetatech, první dokonce na fotbalovém hřišti, pak dvakrát v Sokolovně a uplynulý... Tak, už máme zvuk, perfektní. A tím pádem teda zdravíme všechny lidi na streamu na YouTube, protože tohle streamujeme přes YouTube. Takže co se týče Megashow, minulý rok se přesunul na Žižkov a do TSP Praha, kde přišlo přes 200 lidí. Bylo to nejvíc historie na český wrestling a tenhle ten rok jsme vybrali to stejné místo, protože tam je hodně prostor kapacit a moc děkujeme TSP Praha za tu spolupráci, že nám vůbec umožnili tam tu akci pořádat. Co se týká letošní Megashow číslo 5, protože už je to po pátý, co se to dělá, tak máme tu takovou výzvu, ale jeho 21 výzva, to znamená 500. Naším cílem je přiblížit wrestling a celý to pojetí co nejširšímu publiku v České republice, i proto jsme zvolili tohle českou konferenci, protože minulý rok, ani když jsme to promovali, tak přišlo 200 lidí, tenhle rok věříme, že jsme schopni tu kapacitu 500 dát, s tím, že jsme si koukali dneska ráno na prodejnost lístků a co se týče první řady, je výsledek, tak ta je skoro vyprodaná. To znamená, to je pro nás úspěch, protože jsme poprvé šli do spolupráce s Ticketstreamem, aby jsme byli schopni lidem v celé České republice umožnit nákup vstupenek, aby si mohli volnit, dostali na tuto akci. Co se týká samotné Megashow 5, bude to 3-hodinová show, kde budou různé typy zápasů, to znamená budou zápasy jeden na jednoho, budou zápasy dvojic, budou zápasy se speciálními pravidly, bude tam hardcore zápas, bude zápas o největší český opasek, to znamená WCW Championship a přivítají nám i zápasníci ze zahraničí. Já bych asi v tuhle chvíli prošel ten line-up, který nás bude čekat, takže když se podívám na zápas o hardcore championship, v tuhle chvíli je držitelem Viking, což je nováček v českém wrestlingu, nicméně je to zkušený a úrodný zápasník a bude bojovat proti Šekolovi, což je bývalý hardcoreový šampion. Ten zápas bude mít hardcoreová pravidla, to znamená, můžou být použity jakékoliv předměty v tom zápase. Můj oblíbený zápas bude zápas mezi RJ Goldou a Herr Sebastianem. RJ Golda je první WCW šampion v historii. Je to jeden ze spoluzakladajících členů WCW Original Wrestlingu a Herr Sebastian je v tuhle chvíli bývalý šampion, leč nejdéle držící titul v historii WCW. Ten zápas se jmenuje Last Man Standing, to znamená, vyhrává ten do svého soupeře, dostane tak, že po odpočítání do 10 nevstane.
oblíbený zápas, na který já se obrovsky těším, protože se nám podařilo domluvit zápasníky z Velké Británie, takže sem do České republiky přiletí Jordan Experience a Dan Bika, The Polish Punisher. A teď poprosím, jako aby vám tady ty zápasníky z Velké Británie představila, zhruba o nich nějaké informace. Tak, Elliot Jordan Experience je velice akrobatický zápasník, který zápasí na Velké Británii samozřejmě. Více přiblížit zápasníky. Tak, Michael Polish Punisher, to je polský zápasník, který jako první v historii vyhrál, jako první Polák v historii vyhrál Velké Británii titul. A všichni se můžeme těšit na zábavný, klasický zápas, kde bude prostě spoustu akrobatických prvků. Děkuji. Dalším zápasem, který je interpromotional, je Skull Evil versus Stanislav van Dobrňa, což je důležitý. Skull Evil je odchovanec VCV, který minulý rok se rozloučil z VCV a dostal se na dráhu profesionálního wrestlera. Je to druhý český wrestler, který jde za hranice České republiky. V tuto chvíli je Nested Wrestling, což je německá škola, kde se učí, aby se to dokonaloval, a už objíždí Evropu. My jsme rádi, že se podařilo domluvit spolupráci a Skull Evil vystoupí zpátky v České republice proti Stanislavu Dobrňákovi, což jenom doplním, abyste věděli vůbec, kdo je pan Dobrňák, polský Adonis. Který většinu kariéry zápasí po celé Evropě, ale převážně ve Švédsku. Jo, to znamená, on vzlítá, je to sice Polák, ale vzlítá ze Švédska, takže další země, kterou máme zastoupenou. Co se týče týmových zápasů, čeká nás, už to můžu prozradit, sice to hledisková konference, v rámci příběhu se to lidi dozvědí až zítra odpoledne. Nicméně máme ruského zápasníka jménem Marvel. Marvel se vrací zpět z Moskvy a bude zápasit společně s 7-7. Oba dva jsou to bývalí hardcoreoví šampioni a budou mít zápas proti Nováčkovi, Aaronovi a Panterovi, což je nový mladý tech tým rozvíjících se talentů BVCV. Zajímavý zápas, který nás pak také čeká, je tento threat match polské organizace Manions of Wrestling, zvané MZW. Azmut, který je šampion teďka v Polsku proti Apollo Bainovi a Kenneth II. McAlpin, tak nechám jenom Jirku, protože to je ruská spolupráce mezi českou a polskou wrestlingovou scénou. Určitě i my, jako zápasníci VCV, jsme měli zápasy i v nich v Polsku pro MZW. A k nám se přibliží zápasníky, určitě se nejvíc můžeme těšit na Asmunda, což je aktuální šampion, a měl jsem tu čest s ním být nejlepším modrým při zápase, ale před show, anebo ho vidět zápasit a budu se vám těšit. No a hlavní tahákem mainivet celé Mega Show 5 bude zápas o VCV Championship mezi aktuálním VCV šampionem Majstrem Ezerim, kterého můžete vidět tady na roll-upu, a vy tady vidíte Jirku, nicméně Jirka je známý ve wrestlingové světě jako zápasník Démon, bývalý VCV šampion, takže jeho uvidíte v hlavním taháku, kdy minulý rok byl také v taháku, kdy získal poprvé VCV Championship, a my se těšíme, protože ten zápas bude hodně fyzický, akrobatický. Oni se spolu šupkali teďka v srpnu na akci Over the Top, kde Jirka o titul přišel, nebo Démon přišel o titul. Takže máme se na co těšit, protože Majstrovi Zenu se podařilo a je teprve druhý v historii VCV držet oba dva opasky, to znamená jak hardcoreový, tak VCV Championship, to znamená on byl první, který byl jako po dlouhé době ultimátní šampion. On v opasek ale přišel, díky tomu, že wrestling, jak říkal Jirka, je umělecké provinené divadlo, to znamená, my máme každý týden na YouTube, na našem kanále VCV Wrestling, týdenní show, kde můžou lidé sledovat ten příběh tu línii toho, co se děje mezi jednotlivými akcemi. Ukáže nám trošku pastým, ale to nevadí, my jsme tady hlavně pro vás. To znamená, co je důležitého ještě říct, Mega Show 5 bude na té spoje Praha, to znamená ulice na Balkáně 25, tam se samozřejmě srdečně zvání. Lístky pro lidi se dají nakoupit na ticket streamu v pobočkách Čiroku, Firotour, dej se přímo koupit na stránkách www.originalwrestling.cz, dej se koupit i na facebookových profilech jednotlivých zápasníků i na samotné události Mega Show 5. Mediálními partnery pro tento přenos a i pro celou Mega Show je regionální televize Žižkov TV,
a pražský zpravodaj. Já myslím, že pro nás je to asi v tuto chvíli všechno a necháváme prostor pro vaše dotazy, takže se můžete na co budete chtít zeptat. Vítězství, vášeň a cit. To znamená VCD, vášeň, cit a vítězství. To jsme to tak krásně vysvětli. Máte nám nějaký papír, informace, v kolik hodin to bude? Přesně tak, VCD Mega Show bude startovat v 19.00, přičemž hala se bude otvírat v 18.00. Na Balkáně 25. Přesně tak, na Balkáně 450/25. Je to ta basketbalová házenkářská hala, která tam je vedle fotbalového hřiště. Bude český směr, je to takový zvláštní divadlo, spíš takový bojový, jak by se dalo říct, dochází tam taky k nějakým úrazům, nebo je to čistě věc na kolíbiště? No, úraz nebo jakékoliv zranění se může stát, ať už je to chybou zápasníku, má na trénovanosti, ale nebo čistě jenom srovnal, může se stát zranění stejně jako při MMA, při fotbale, při hokeji, při čemkoliv, kdy, jak jsem říkal, zápasníci musí být stejně dobří atleti jako herci. Není to čistě jenom, asi i ten hokej divadlo se může taky zranit, ale je to spíš, dejme tomu, když to přehrnul třeba ty kaskadéry. Mě spíš zajímá, že může dojít to ano, ale kolik, tak asi je, řekněme, já nevím, na 100 zápasů jeden úraz nebo dva. Nadržení, natažení svaly a tak dále, to se stává i na tomu. Jako někdo je nákladnější vždycky zranění, ale na 100 zápasů je tomu dvakrát, třikrát. Já můžu říct, že za celou historii VCV došlo k jenom, teďka probrát po 5 letech historii, došlo jenom k jednomu vážnějšímu úrazu. Těch zápasů to bylo více jak stovka určitě. Jo, takže jenom za tohle sezónu nemáme nějaký větší zranění, že by se někdo zranil. To znamená, my skutečně máme na to, aby se trénovalo dvakrát, třikrát do týdne. Nováci trénují ve speciálním režimu pod dohledem trenérů a ty naši profesionální zápasníci trénují skutečně tak, že se cvičují ty zápasy, aby právě k tomu nedošlo. Ale samozřejmě technické zázemí, díky tomu se právě dělal ten přesun, aby veškerý ty show, protože se objížděla celá Česká republika, aby jsme neviděli ty prostory. Proto jsme se rozhodli to přesunout sem na Žižkov, do klubu Nová Chmelnice, kde máme stabilní zázemí, máme tam stabilní místo, to znamená, i ty výkony jsou daleko lepší a profesionálnější. Je pravidlo, co je zakázáno při tom zápasu? Přesně tak, proto jsou jednotlivé druhy zápasů nebo typy zápasů. Takže když je normální klasický zápas jeden na jednoho s normálními pravidly, to znamená, jsou tam zakázané nějaké prvky, to vám Jirka za chvilku řekne, a je tam klasické odpočítání do tří. Jo, to je prostě klasický zápas. Ale pak jsou speciální zápasy, jako třeba Last Man Standing, kde je nějaká diskvalifikace, to znamená, může se použít jakýkoliv kvát, může se použít jakákoliv zbraň, kde o to prostě dostat toho soupeře tak, aby už nevstal. Ale to už je potom v rámci příběhu, v rámci show, ale standardní klasický zápas má samozřejmě pravidla. Podobné jako je český zápas nebo MMA. Vy jste říkal, že je to zápasu, kde se může použít jakýkoliv předmět. Přesně tak, přesně tak. To znamená, jestli přinese židli třeba. Přesně tak, třeba. Přesně tak, třeba židli. Ale to musí být je to pořád divadlo. Samozřejmě, to je, jsou to na cvičení chvaty, jo, to právě není možné. Ale ta židle je reálná, jo, to není nějaká umělohmotná židle, to je reálná, ale veškerý cvik se provádí tak, aby se samozřejmě nikomu nic nestalo. Jo, děláme to bezpečně, jak pro ty zápasníky, tak samozřejmě pro ty diváky. Jo, ale skutečně o to vytvořit tu atmosféru kulturně, sportovně, zábavní akce. Jo, proto to není čistě jenom sportovní, nebo není to čistě jenom zábavní akce. Je to tenhle spojení prvků dohromady. Kdy oživíte tým VCV první ženou? Ženy už máme, ženy plně trénují a wrestling a i Mega Show je o tom, že nás říkají různá překvapení. My vám tady jsme představili zápasy, nicméně budou určité segmenty. Já co můžu prozradit, budeme mít jako minulý rok státní hymnu, protože si vážíme toho, že žijeme v České republice a děláme tu akci v České republice, tak můžu prozradit, neřeknu jméno, ale jedna velká hvězda
nového muzikálu roky přijde za skvělá státní a bude po celou dobu té akce, i na té akci přitom je. Vím, že i přijdou další celebrity, protože o to akce je zájem, nicméně jejich jména nebudu, je to překvapení jak pro fanoušky, tak i pro samotné zápasníky. Děkuju za skvělý dotaz. Jestli někdo nebude moc zastavit, bude mít možnost to vidět nějak ze záznamu nebo... Přesně tak, celá akce bude zaznamenávána. Jednáme, nebo už je to domluvené i s jednou českou televizí, že by celou tu akci natočila, nicméně mi bude pořizovat vlastní záznam jako minulý rok. A po loňské zkušenosti můžu říct, že se to můžou lidi nadělit jako vánoční dárek, to znamená, akce bude v záznamu a bude pak vydaná na DVD. Samozřejmě k dispozici s Jirkou oba dva, jestli chcete nějaké krátké interview nebo nějaký rozhovor, tak samozřejmě jsme tady připraveni pro vás. To bych vám chtěl poděkovat, že jste sem dneska dorazili. Jinak akreditace na samotnou akci je jenom na ten e-mail neumann@ali21.cz, když pošlete akreditace, já vám ji potvrdím, vyřídím, abyste měli připravené místo. Budeme dělat tiskovou zprávu, jak z dnešní tiskové konference, tak zápasu, takže ty vám pak rozešlou na e-maily. A chceme poděkovat Hotelu A2, že nám v těchto krásných prostorách dovolil tuto tiskovou konferenci udělat. Přeju vám, protože jste 4. září první školní den a takový pracovní prázdninách, tak vám přeju, ať se vám daří ve vašem pracovním i osobním životě a budeme se těšit na Mekašovky.